A my jsme teď ve spojení s ředitelem Institutu pro sociální inkluzi Martinem Šimáčkem. Dobrý den. Dobrý den. Děkuji, že jste si udělal čas dnes, kdyby měli poslanci projednávat sněmovní tisky číslo 290 a 652, tedy novelu zákona o pomoci v hmotné nouzi. Vy tvrdíte, že přijetí těchto tisků může rozkývat jediný funkční pilíř podpory bydlení, který v zemi existuje, a to dávku příspěvku na bydlení. Jak konkrétně to může tedy rozkývat tu pomoc? To je zajímavé na úvod vysvětlit, že mluvíme o novele zákona o pomoci ve hmotné nouzi, kde jsou ty důležité dávky doplatek na bydlení a příspěvek na živobytí a mimo jiné také mimořádná okamžitá pomoc. A vy jste teď, Jarmilo, zmiňovala, že se bavíme o příspěvku na bydlení, to znamená o dávce státní sociální podpory. To znamená, poslanci, pokud tu novelu zákona o pomoci ve hmotné nouzi dneska ve druhém čtení schválí, tak tím zároveň novelizují státní sociální podporu a příspěvek na bydlení, což je dávka, kterou dneska čerpají stovky tisíc domácností, a jsou to vlastně nejčastěji lidé, kteří prostě pracují, jenom ty jejich příjmy nejsou dostatečné k tomu, aby si mohli dovolit uhradit všechny náklady spojené s bydlením. Takže jsou to často seniori, jsou to chudé rodiny s dětmi, někde samoživitelé, samoživitelky, jsou to handicapovaní, prostě dlouhodobě nízkopříjmové domácnosti, které potřebují podporu v bydlení. A je to jediný pilíř, který Česká republika v sociálních politikách má k nějaké systematické podpoře v bydlení. Ti lidé, kteří tu dávku dnes čerpají, tak pokud ji čerpat nebudou moci nebo to bude v ohrožení, tak skutečně mohou přestat bydlet. Nebudou mít dostatek prostředků na to, aby si bydlení dokázali uhradit dlouhodobě. A jde o to, že ta novela navrhuje lidem odebrat tu dávku, nepřiznat, to znamená jak na bydlení, tak i doplatek na bydlení v případě, že při kontrole jejich bytu ten kontrolor, ten úředník shledá nějaké závady a vlastně nařídí jejich odstranění. A současně na straně toho ubytovaného bude ty závady odstranit. A pokud to neudělá, přestože to není jeho byt, přestože na to třeba nemusí mít peníze, přestože majitel toho bytu s tím nebude souhlasit, tak prostě na 6 měsíců přijde o podporu v obou těch dávkách. To znamená, skutečně je to mimořádně riziková situace, která může nastat v jakékoliv z těch domácností, kde lidé bydlí díky příspěvku na bydlení. Martine, navrhovatele těchto změn, poslanci Jan Bauer z ODS a Tomio Okamura za SPD a spol. Straší nepřizpůsobivými, tradičně vyvolávají hesla o zneužívání dávek. Vy hovoříte ale o tom, že kromě dopadů na zdecimované lidi v sociálně vyloučených lokalitách, a to zvláště v době covidu, to zdůrazněme, se ta změna může dotknout mnohem širšího okruhu chudých pracujících lidí. Vysvětlil jste, jakých hruba, v jaké struktuře, ale o kolika lidech zhruba mluvíme? Jsou to stovky tisíc? Jsou to stovky tisíc lidí, kteří přijímají nebo pobírají ten příspěvek na bydlení. A nebo budou, protože v tuto chvíli přichází řada lidí o práci a přicházet budou. To je také jako důležitá poznámka, že ta současná epidemiologická situace má samozřejmě ekonomické konsekvence. Spousta lidí přichází o zaměstnání nebo se jim výrazně zkracují příjmy. Nezapomeňme, že v současné době například ošetřovné je pořád na úrovni 70% příjmu a mívá zpoždění, a nebo že nemocenská při nařízené karanténě 60%. To znamená, spousta lidí zažívá dramatický pokles v příjmech a může to prakticky znamenat, že by dosáhli nově na podporu v bydlení právě v příspěvku na bydlení a bez toho příspěvku skutečně za určitých okolností prostě bydlet nemohou. A jenom se vrátíme ještě k té původní otázce. No, ta novela skutečně mění nejvíce ze všeho parametry pomoci ve hmotné nouzi, k tomu se ještě asi dostaneme podrobně, ale tam ty dopady bohužel jsou dlouhodobě velice nepříznivé. Systém pomoci ve hmotné nouzi se rozpadá v podstatě už více než 2 roky, primárně poslaneckými zásahy. Nejčastěji jsou to opět poslanci za ODS, velice často právě pan poslanec Bauer, ale i právě SPD. Ta iniciativa těch pravicových populistů vlastně trvá už, řekl bych, více než 10 let, do dob, kdy například paní primátorka Řápková v Chomutově usilovala právě o exekuce dávek pomoci ve hmotné nouzi. Od té doby ten pravicový populismus nabírá na síle a vlastně skrze poslanecké návrhy se postupně
vklinuje do toho systému pomoci ve hmotné nouzi, takže systém pomoci ve hmotné nouzi se dlouhodobě rozpadá a rozkližuje. Můžeme vzpomenout například ty takzvané bezdoplatkové zóny, kde už lidé nedosáhnou na pomoc ve hmotné nouzi. A nebo můžeme vzpomenout na ponížení příspěvku na živobytí na existenční minimum nebo na úroveň existenčního minima. To jsou všechno restrikce v tom systému pomoci ve hmotné nouzi, které vlastně působí, že ti nejzranitelnější, nejchudší lidé v sociálně vyloučených lokalitách už do toho systému často nevstupují. Také si musíme uvědomit, že úřad práce pod vedením bývalé generální ředitelky usiloval opakovaně a systematicky o vyřazování lidí, kteří jsou v sociálním vyloučení, z evidence úřadu práce, častými kontrolami, zvyšováním dohledu, zda skutečně vyhovují všem těm zákonným povinnostem, kterých v systému hmotné nouze přibývá a má přibýt i s touto novelou. Takže vlastně systematicky ubývá lidí, kteří jsou v pomoci ve hmotné nouzi zapojeni a kteří čerpají nějakou pomoc nebo podporu dávkou pomoci ve hmotné nouzi. A ta novela, která teď přichází, to má ještě posílit a má ještě prodlužovat lhuty k vyřazení z evidence úřadu práce. Bohužel je to téma a ta retorika poslanců, které jsme zmiňovali, tomu odpovídá velmi populistické. Veřejnost na něj slyší, protože to téma je nepřehledné. Je nepřehledné i pro celou řadu poslanců, natož pro laickou veřejnost. Skutečně na to slyší a domnívá se, že tedy se konečně zúčtuje spravedlivě s těmi takzvaně nepřizpůsobivými. Vy vysvětlujete, koho dalšího se to dotkne. Jaké problémy tím mohou nastat další? Třeba pro regiony, kraje, kde bude přibývat lidí, kteří se mohou ocitnout bez domova a dostanou se do dalších problémů. Já jsem zmiňoval, že ubývá lidí, kteří v tom systému pomoci ve hmotné nouzi fungují nebo kteří mají nějakou podporu v tomhletom systému, podporu dávkou doplatku na bydlení, příspěvku na živobytí nebo mimořádné okamžité pomoci. Za poslední 2-3 roky těch lidí ubylo o více než polovinu. To znamená, pokud ještě před 3 lety těch příjemců například doplatku na bydlení bylo až kolem 80 tisíc, tak teď už je to kolem 30 tisíc. Souvisí to s těmi zásahy do systému, o kterých jsem mluvil. A uvědomíme si, že za každým tím člověkem nebo za každou tou vyplacenou dávkou je nějaký příběh. A ty příběhy sledujeme v terénu s velikou nejistotou, co vlastně s těmi lidmi bude dál. Častokrát to totiž nejsou jenom dospělí jedinci, ale jsou to právě rodiny s dětmi, mnohdy samoživitelé, samoživitelky nebo rozpadající se rodiny. A vidíme, že mnoho z těchto lidí prostě přestává mít možnost nějakého legálního příjmu. Jsou velice daleko od možnosti získat legální zaměstnání, často protože jsou prostě předlužení, anebo protože se na trhu práce neuplatní, ale i ten systém pomoci ve hmotné nouzi už je nezachycuje. Ztratili nárok na podporu například doplatku na bydlení, protože jsou prostě v zóně bezdoplatkové. Nebo byli vyřazeni z evidence úřadu práce na 3 měsíce, třeba proto, že se museli nuceně přestěhovat z jedné ubytovny do druhé a děti včas nenastoupily do základní povinné školní docházky a jsou tam prostě neomluvené hodiny, jsou delší nebo ve větším počtu a na základě toho ta rodina prostě nemá nárok na dávky pomoci ve hmotné nouzi. Takže ti lidé prostě nemají z čeho jíst a nemají jak zaplatit své bydlení. Ten propad je akutní, aktuální na ty rodiny v situaci, ve které se nachází nyní, ale je i ve výhledu právě na ty děti, které v těch domácnostech vyrůstají. Je to obrovský tlak na to, aby ty rodiny buď vydržely v té extrémní chudobě, anebo se prostě rozpadnou a ty děti budou odebrány do ústavní péče, což je naprosto proti smyslu toho, jakým způsobem by se vlastně stát a obce měly starat nebo pomoci starat o výchovu a vzdělávání dětí, zejména v té současné situaci. Takže jsou to individuální příběhy rozpadu rodin a extrémní chudoby, která dopadá na děti, které bohužel čím dál častěji žijou vlastně v trvalém stěhování se z jedné ubytovny na druhou, z vyloučené lokality do jiné vyloučené lokality. A samozřejmě, že to působí napětí právě v kontaktu těch obcí s vyloučenými lokalitami, nebo tam, kde se nacházejí ty vyloučené lokality, tak narůstá napětí vyloučených lokalit, jak dobře víme, přibývá lidí v těch vyloučených lokalitách také. Takže ten prostor, který
A tady veřejná správa má k tomu, aby vlastně s tím tím jedním z největších sociálních problémů současného Česka cokoliv dělala, tak opustila a nechala ho na pospas těm změnám, které vlastně iniciují nejčastěji právě poslanci, už jsme si řekli za ODS, SPD, kteří vlastně rozkládají ten systém pomoci ve hmotné nouzi novelizacemi a kdy vlastně naopak zhoršují tu výchozí pozici jednak těch jednotlivých domácností, ale jednak celou tu situaci ve vyloučených lokalitách. Ti lidé prostě potřebují stabilizovat v bydlení, potřebují stabilizovat v těch základních potřebách, mezi které prostě patří jídlo a školní docházka. A pokud ten systém to naopak systematicky nebo dlouhodobě znemožňuje a jako základní záchranná síť pro ty nejchudší nefunguje, tak to způsobí ještě větší napětí a vlastně odkládá to řešení té extrémní chudoby někam do nedohledna, do vyhrocení v příštích generacích, až dospějou dnešní děti. Jak se k těm navrhovaným změnám, včetně toho, že jsou velmi nepřehledné a tudíž to paradoxně zvyšuje jejich šance na přijetí ze strany poslanců, tak staví Ministerstvo práce a sociálních věcí, protože zmiňujeme jaksi snahu o destrukci ze strany některých poslanců za některé konkrétní strany, na druhou z toho opačného pohledu, ale přece tu zodpovědnost nese stát, příslušné ministerstvo a máme tu celou řadu dalších politických stran. Tak proč nepřicházejí rozumnější návrhy? Je to součást toho problému, protože znovu zdůrazním, a je to opravdu velmi důležité, systém pomoci ve hmotné nouzi je ten nejzákladnější systém sociální ochrany v Česku. To znamená, že by měl být plně funkční přesně v těch situacích, o kterých teď mluvíme. Ať už jsou to, řekněme, dlouhodobá chudoba, nebo dlouhodobé sociální vyloučení, anebo akutní chudoba, která často přichází s covidem, teď v době epidemie, kdy lidé prostě ztrácí zaměstnání, anebo ty jejich příjmy jsou poníženy v souvislosti právě s nižším ošetřovným nebo s nižší dávkou nemocenské. A ve všech těchto situacích, to znamená dlouhodobé i akutní chudobě, ten systém má pomoci okamžitě, rychle. A zároveň má být, řekněme, bezpodmínečný. To znamená, má těm lidem pomoci, aby v té situaci, ve které se nachází, dostali jednak rychle finanční podporu a jednak nějakou podporu poradenstvím. To znamená doprovázením pro vyřešení té situace. To všechno musí zvládnout jednak úřad práce, který vyplácí ty dávky a poskytuje i základní sociální poradenství, a pak také obce a neziskové organizace, které poskytují sociální práci. To by měla být ta síť, která pomůže v té akutní situaci těm nejpotřebnějším. V současné chvíli ten systém pomoci ve hmotné nouzi ale neřídí primárně Ministerstvo práce, protože tu iniciativu skutečně dlouhodobě nechává na poslancích. Většina změn v systému pomoci ve hmotné nouzi přichází z poslaneckých iniciativ. Většina těch novelizací v systému hmotné nouze probíhala právě touhletou cestou za uplynulé 2 nebo 3 roky. Takže ten nejzákladnější systém sociální ochrany ministerstvo přestalo řídit a bohužel, a to musím zdůraznit, teď, když hrozí jeho další destrukce skrze novely pojmovních tisků 290 a 652, tak se k ním připojuje a přiklání. To znamená, jednak poslanci za ODS, primárně pan poslanec Bauer, přiznal, že s ODS konzultoval ty návrhy tak, jak je připravili pro projednání sněmovnou nebo pro tu poslaneckou iniciativu. A jednak se ministerstvo práce proti těm změnám nevymezilo. To znamená, ono je v podstatě podpořilo a víceméně se podílelo na jejich přípravě. Takže ty zásahy, ta destrukce toho systému je dokonce podpořená ministerstvem práce. A kromě toho, že tedy opustilo tu možnost a schopnost ten systém řídit a přenechalo ho poslaneckým iniciativám, tak jim ještě nebrání, ale naopak je podporuje. A to v současné chvíli mimo jiné znamená, že ministerstvo práce de facto opustilo ty nejchudší a nejzranitelnější na úrovni té legislativy a současně ve stejnou chvíli, a znova to zdůrazním, je to primárně bývalá generální ředitelka úřadu práce, navedlo úřady práce, kontaktní pracoviště k tomu, aby s těmi lidmi v nejbídnějších podmínkách, v sociálním vyloučení, to znamená ve hmotné nouzi, pracovalo spíše dohledovým způsobem, restriktivním způsobem,
silně kontrolovalo, jestli skutečně dokládají všechny dokumenty, které jsou nezbytné pro to, aby splnili ty nároky na jednotlivé sociální dávky pomoci ve hmotné nouzi. To je samozřejmě v pořádku, ale chybí tam to B, chybí tam ta podpora, chybí tam to vnímání té celkové situace toho klienta nebo té osoby. Vnímání, v jaké situaci přichází a jestli skutečně může v těch stanovených lhůtách, které jsou velmi krátké, doložit veškerou dokumentaci. Jestli může doložit dokumentaci, kterou častokrát ta osoba, která žádá o podporu, ani nemá v rukou. To je za všechny situace třeba moment, kdy matka samoživitelka s několika dětmi musí zajistit dokument, který dokládá, že s ní v domácnosti nežije manžel, který ovšem nepřispívá na chod domácnosti, odstěhoval se, nekomunikuje s ní a podobně. To znamená, ta zátěž tady vlastně dopadá na ty nejdůležitější nebo nejzranitelnější a úřad práce místo toho, aby je podpořil a pomohl jim v té situaci, tak jenom důsledně poptává doložení všech těch dokumentů. A mimochodem právě novela, která teď může projít sněmovnou, ještě prodlužuje lhůty na 6 měsíců v celé řadě situací, po kterých ti lidé nebudou ve hmotné nouzi a nebudou mít možnost čerpat tu podporu státu v těch základních dávkách. Za všechny jsou to právě doložení například té opravy nebo zabezpečení kvality toho bytu nebo ubytování podle požadavků té předchozí kontroly, nebo je to nenahlášení jakékoliv změny ve své situaci, ať už se to týká příjmu, nebo se to týká třeba zdraví a akutního vystonání a podobně. To znamená, ve všech těchto situacích jsou tam velmi krátké lhůty, kdy ten žadatel o tu podporu tomu úřadu práce musí hned tu změnu hlásit a doložit. A pokud to neudělá, tak až na 6 měsíců bývá vyřazen z evidence úřadu práce a přichází o možnost být osobou považovanou za osobu ve hmotné nouzi. Takže ten náklad na ty lidi je obrovský a v situaci, ve které se nachází, a vlastně jsou nuceni se neustále stěhovat, tak ještě musí být v podstatě v nepřetržitém kontaktu s tím úřadem a dokládat všechny tyhle ty dokumenty. A když to neudělají, tak tam přichází trest velice rychle. A to je druhá část toho problému. Takže pokud se bavíme o té roli ministerstva práce a říkáme, že jednak ztratilo z kontroly tu legislativu a jednak prostřednictvím úřadu práce vlastně s těmi lidmi nespolupracuje, nebo jenom tam, kde konkrétní kontaktní pracoviště úřadu práce má dobrého ředitele a dokáže skrze ten místní výkon vlastně fungovat tak trochu autonomně, tak jenom tam se ta situace jeví lepší a ten úřad práce je tam funkčnější. Ale tyhle ty dva základní pilíře vlastně ministerstvo pustilo z rukou a nepracuje tam prostě s tou situací lidí v chudobě a v extrémním sociálním vyloučení. A co je smutné a dokládá to pozici ministerstva práce dlouhodobě, je to, co jsme zažívali před 1 rokem a 2 lety. A to vlastně byl program ministerstva práce, který fungoval pod hlavičkou toho 15 teda opatření proti chudobě a biznisu s chudobou, kde ministerstvo celou řadu principů, které se teď objevují v té novele zákona o pomoci ve hmotné nouzi, prosazovalo, které vlastně do toho 15 teda zanášelo. Týkalo se to třeba dalších postihů lidí ve hmotné nouzi, pokud děti nedochází do školy, respektive mají vyšší počet zameškaných hodin. To se v té novele teď objevuje. To znamená, tehdy už ministerstvo do 15 teda tenhle ten princip usazovalo, a to přes odpor ministerstva školství. Dnes se v té novelizaci, kterou sněmovna projednává, objevuje také, byť je to vlastně iniciativou poslanců ODS a SPD a ministerstvo se tady projevuje jenom jako podporovatel té změny. Pokud dnes poslanecká sněmovna skutečně bude projednávat, dostanou se na projednání tyto navrhované změny, tak jakou předpokládáte podporu poslanců? My víme, že aktivně té změně brání a vystupují proti ní především poslanci Pirátské strany. Přinesli tam i některé dílčí pozměňovací návrhy, které zdánlivě ten návrh změny vylepšují, ale oni ho vylepšují tak kosmeticky, že musím důrazně doporučit nepřijetí té změny jako celku. Byť si vážím iniciativy Pirátů, vím, že se
tu změnu nechystají podpořit také někteří poslanci z opozičních stran toho, řekněme, demokratického tábora, ať už je to KDU, ČSL, nebo TOP 09, nebo ČSSD, byť je vlastně ČSSD vládní stranou, ale někteří jednotliví poslanci se tak vyjadřovali. Takže věřím, také poslanci STANu, někteří indikovali, že se k té změně nepřipojí. Takže věřím, že tady z té strany podpora nepřijde. Naprosto zásadní bude samozřejmě pozice ANO, byť někteří poslanci za ANO se podíleli na přípravě některých pozměňovacích návrhů k těm sněmovním tiskům dalších, velice komplikujících a řekněme zhoršujících ten návrh. Ale stejně věřím a doufám, že si poslanci ANO uvědomí, že vystavují riziku ztráty bydlení i své voliče. Prostě lidi, kterým slibovali, že bude líp, ale ono s touto změnou líp nebude. Ono s touto změnou prostě bude hůř. Jsou to také voliči hnutí ANO, kteří teď přichází o práci, kteří teď mají nižší příjmy, anebo kteří jsou dlouhodobě závislí na příspěvku na bydlení. A ANO se je chystá hodit přes palubu, pokud tuhle tu změnu ve sněmovně dnes podpoří. Takže ten chleba se asi zlomí u hnutí ANO. A já věřím a doufám, že si poslanci a poslankyně za hnutí uvědomí, že to prostě není v pořádku a že už kvůli svým voličům to prostě udělat nemají. Říká ředitel Institutu pro sociální inkluzi Martin Čimáček, který byl hostem Roma TV. Děkuji za váš čas. Já děkuji za pozvání.